Děláš si prdel. To jsi to zase koupil u Vietnamců? Ne, chlapče, u Číňanů jsem to koupil tamhle za rohem. Ty zmrde. Já se asi poseru, kde zase je. Kurva, to je ale horko. Hele, nějaký čurák tamhle skáče z mostu. Kde? Jo, jsem mistr světa v běhu. Seš poslední. Cože? Vy už jste tady? Jak to? Já jel autobusem. Já taky. Sakra, ale tu trávu mám. Super. Bacha, pan vedoucí, schovej to. Chlapci, pozor. Tak nic, padejte do řepky. A co tam máme dělat? Tamhle prodávají salám. Jeden z vás tam doběhne a koupí ho. Salám, já ho chci koupit. Ne, já ho chci koupit. Držte hubu, koupím ho já. Takže my dva půjdeme zabavit prodavače. A ty běž za tím zadem a ukradni ten salám. Salám, jo, hurá, budeš ráno, uá. Sakra, kdyby ten salám mohl bejt. Ty vole, godaj. Ten si vezmu. Fero, už si ukradl ten salám? Já ho zabiju, on zase utek. Sakra, tak kde jsou s tím salámem? Snad je nechytli. Pane vedoucí, Fero utek se salámem. Pane bože, a co to bylo za salám? Godhaj. A kde jste byli vy, že vám utek? Tamhle někde jsme byli my. A tamhle byl on. Hele, tamhle, jdeme ho zbít.